Tak máme sobotu 31. července. A zase jsem zpátky, kde jsem byl minulou neděli. Tenkrát bylo dubáku dost, ale ono už aspoň 3 neděle nepršelo. Tak nevím. Máme něco je. Podíváme. Je docela pěkný takový dubáček. Pěkný. Přímo ukázkový. Sluníčko zase přetrvá leze, protože je ráno kolem 6. No, uvidíme. No, takže u toho dubáku byla nožička červivá, no to by tak nevadilo, ale hlavička je parání. A teďka tady máme zase jednoho takového menšího, pěknýho. Tak to máme kováře. To je kovaříček. Kovaříček. No, stále nic. Musíme dát pozor. No, tady není nic vidět takhle. No. Chtělo by to zapršet, no, to si budeme povědět. Chtělo by to zapršet. No, tady už bude asi stín. Já se tady zastavím ještě odpoledne, až pojedu zpátky. No. A pavoucha tam je, pavouk, musím to očistit. Také to je pěkný, když se ty louky posekají. To je nádhera. I to je sena. Jo, srnečka. Hledá srno, kde žije. No, tak teďka už jsme zase někde jinde. Tady máme jednoho dubáčka. No, docela šikovnej. Uvidíme. No, jsme zpátky. A ukážu, mi dochází baterka.
tak to vemu fofrem. A já mám dva kovaříčky. Já mám tři kovaříky. A dvojička. To byl kousaný, no ale herný. Jdeme dál, dochází baterka. No, takže dubák se už žádný nekonal. Jenom jsem našel ještě docela dost holubinek. Baterka už bliká. Takže ona asi bude konec, jak mi baterkou. No a já končím taky. Ne, už ne. Tak jo, sobota se vydařila. Dubáci, modráci a holubinky. Z těch mám radost. Tak jo, tak zase. Příště.